našem závěrečném vystoupení příměstského tábora Lotlandu a Zibejda, které jsme si za tento krátký čas zvládli nacvičit. Proto prosím, pokud se cokoliv nezadaří, tak začněte tleskat. Taky jsme chtěli říct, pokud děti náš příměstský tábor bavil, tak vás zvu do našeho kroužku Muzikál, který probíhá na vedlejší a taky základní škole z Bosonoha. Také bychom chtěli poděkovat organizaci Pionýr. Díky jejich dotaci jsme mohli příměstský tábor zlevnit téměř o polovinu. A také vás na závěr ještě poprosím, abyste po skončení vystoupení neodcházeli a pomohli nám s uklidem židlí. Příjemnou zábavu. Lepší jsou v okrese, my řekneme ruce vzhůru a necháme peněz hůru dát. Nejde neslo, nikdo jde neslo. Pod dubem, za dubem, tam si nádě počínáme. Pod dubem, za dubem, tam tě poškubem. I koupíky zdrážový dej, zkazou krvej sem trouty zeď, formátu na houni, padli tě na houni, lou, světník je nesmlouvavý lou, který ho strašně baví, co, žohne to nevydá, jelikož je nelidá. Dubem, za dubem, tam si na tě počínáme. Pod dubem, za dubem, tam tě poškubem.
se. Naučí se německy, řekne troky německy. Když bude mluvit plynně, může loupet v cizině. Bude to ozdobá loupežnické bandy. Bude mít brýličky a možná i kšandy. Posune Německo zas o kousek dál. Bude to lotr, intelektuál. Samozřejmě, rodiče mají spoustu práce a na dítě nezbývá čas. Kam jsme to dokonce? No dovolte, někdo přece musí živit rodinu. My si kluka vyzkoušíme. Umíš číst a psát? Co je to? Domeček. Není hloupej, mě to taky přijde jako barák. Jste taky negramotný? Taky. Hlavně barák. Vzdělání u nás je ale drahé. To si nemůže dovolit nikde. Nemějte obavy, až se vám kluk vrátí domů, nepoznáte. Už se pilně. A co vlastně dělá tvůj otec? Já nevím. Ráno jde do údolí a večer se vrací se zlatem. On je asi zlatokoš. A co maminka? Je v domácnosti? Já mám jen macešku. Maminka zemřela? Neptej se! Říkali, neptej se. Ptal jsem se, ale říkali, neptej se. Dobrá, nepojď s námi, musíme ti to tady ukázat. Bude se ti tu líbit. Až od nás odejdeš, bude z tebe hotový Einstein. Tak se na ně podívejte. Křadné, bledné, chudné. A to se má dávat. Jestli bude takhle bledá, nebude o ní mít nikdo zájem. Zkoušeli jsme už vše. Dokonce ani dvojí komediantka nepomáhá. Princezno, tak se aspoň trochu usmějte. Tak to je zlé. A co vás bolí, princezno? Právě že nic. Ani na procházky nechodí. Na to by se měl přivolat pravý, nefalšové, študovaný doktor Hovna. Těch už jsme tady měli a přinesli do starovačko. Tak to asi nebyli pravý doktor. A podle čeho se pozná takový ten? Pozná se podle toho, že začíná R, a když nemá R, tak to není doktor. Já bych. A nebylo by lepší,
Jenže, co se stalo? Mé jméno je Lustigová a cestuji z Běžby. Neviděli jste tu někde zahraniční výpravu? Byli jsme přepadeni, loupežníci byli krutí a chtěli mě pověsit, ale já povídám, Hego sakra chlapi. Já povídám krucifix, ale krucifix. Jenom písek, paní Lustigová. Já povídám písek, chlapi. To jste ještě nebyla v plášti. Tak tady se Luciano. Je na čase jít domů. Já už budu muset jít. Pán Bůh tě opatruje, chlapče. A nezapomeň, co jsem tě naučil. Hodně štěstí, chlapče. Děkuji. Hodně štěstí. Mniši jsou tiší, jak myši, a do kroniky píší, že léta Páně věk, zas nezměnil se svět. Lidé jsou hříšní, jak v Praze, tak v Míšni, Ale to je dost vyšní. a svatá Lucie zas noci upije. Vážené mají bolí, celý čas prakticky proudí. Když utíkne vzduch od čel, do zpátky do prostých cel. Mniši jsou vyšší a od lidí se liší, že zájmy mají vyšší a ne ty pozemské. Nemyslí na ženské. Dosti se postí a jen když přijdou hosti, tak ve vší počestnosti se všimnou přes klínky, však takhle malinký. Prakticky chroní, když utikne vzduch od čel, jdou zpátky do prostých cel. Všichni do cel! Dosti se prostí a jen když přijdou hosti, tak ve vší počestnosti si přidnou ze sklínky. Však takhle malinký. Chtěl jsem ti nechat ty zlaťáky, ale skoro všichni ode mě odešli. Hlavně chlapče nepracují. Ano, taky. Lutrando, staroučka určitě nechtěla by se pro ně takhle trápit. Zvlášť na tvé narozeniny. Ona narozeniny. A kolik vlastně bude? Myslím, že 18.
tímto dnem naše povinnost končí. Ale vždyť mě tu nemůžete nechat takhle samotného. Co si počnu? Neboj, to zvládneš. Všichni jsme to zvládli. Peníze nebo život? No, peníze nemám, tak asi jenom ten život. A nebo chleba s karhem. Chleba s karhem nebo život? Honem. Pohni sebou. Tak. Máš poruče. A co ti to vlastně napadlo takhle někoho přepadnout? Potřebuji se nějak uživit a nemám žádné peníze. Mám nápad, ze kterého by mohly kápnout i nějaké ty peníze. A jaký? No, potřebuji nařezat tohle dříví a když mi pomůžeš, dostaneš pár zlatých. Lepší než almužna, lepší než luk. Mě byla dvojmužná, oslý má zub. Ty na to sportem, nepři se moc, ať se s tím poperem, než bude noc. Ať se s tím poperem, než bude noc. Není to náhodou práce? A co jiného by to mělo být? Tak to já bohužel nesmím. Co to povídáš za nesmysly? Nemějte mi to za zlé, ale slíbil jsem svému otci, že se budu živit jenom loupežnictvím. Ale abych vám řekl pravdu, tak mě to loupežnictví vůbec nebaví. Tak to se vůbec nemusíš bát, jelikož tohle žádná práce nebyla. To bylo jen takové šolíchání. No, chléb se solít nemám, lebo tak ten chleba s tvarohem. Fuj! A kdo vůbec jste a co po nás chcete? Já, velká Hání. Kdo? Ty. Já Drboště a jmenuji se Drnec. Napsat to. Napsat? Já to napíšu za něj. Mami. To on? Pane, ty půjdeš s námi. A jako to? Protože náš sultán Solimán. Vládce náš, slunce naše jasné. Tě potřebuje. Hele, já jsem z toho nějaký zmatený. Proč by sultán Solimán Vládce náš, slunce naše jasné. potřeboval zrovna mě? Práce u nás za dobré peníze. To máš nejspíš pravdu. Oni nás se sem nechali. Ne, co budeme dělat? Můžeme. Nezapomeň na naše fešné tukové hrby. Ty nás v pokoji ještě budou zásobovat. Ano, když jsem nemocnicí, to se já pomůžu. Ale já je asi vidím. Pojďme rychle za nimi. Počkejte na nás. To byli jen
Přivádíme ty doktory z daleké Evropy. A kde je Sligová? No Sligová základ byly s českými loupeštníky. Sami doktory našli a přivedli. Tak se na ně podívejte, pane doktore. No, ta holka je nějaká zelená. Nějak se mi nelíbí. Jo, pan Zrnec. Tak to mě taky, ale zdá se mi nějaká nemocná. Ne. Tak to víme taky. Kdo před vámi neuzdravil, dostal rákost. Kdo neuzdraví teď, tak šup, hlavička dolů. A ty pak jste, mládenčo. Zadní lhota. Vy mluvíte po našem? Přeju vám štěstí. Sultán na mě sice moc nedá, ale podle mě princezně schází 3 obyčejné věci. Pojďme, není moc čas. Mama, a oni opravdu přijdou o hlavu, když mě nevyléčí? Myslím, že ano, princezno. Ale pochybuju, že ti tihle vyléčí. Nevypadají jako doktoři. Ale ten mladý vypadá jako princ. A nemohli bychom jim nějak zachránit život. Pokud ti nezvládnou vyléčit, tak jim není pomoci. Třeba. Krajani, Nikoho tam vedu. paní Mostechová, kde se tu berete? Inu světně mladí, náhody tu není. Dostali jste se teda do situace, jak ty osoby sultán nezná. Chůva říkal, že princezně chybí 3 věci. Já myslel, že jim ukážeme, jak se to umíme vzít. Mají to tu zarostlý až hamba. Kam nechodí slunce, tam chodí lékař. To bude asi ono. Lepší než almužna, lepší než luk. Je byla dvojmužná, oslýmá zub. Ty na to sportem, nepři se moc, ať se s tím popere, než bude noc. Ať se s tím popere, než bude noc. Třeba asi volá, co ty? Ne, něco jiného. Jestli to nebude princezno, nebo jí chleba s rohem. Dej mi kous. Tak si pro něj pojď. Stejně ti nebude chutná. No já tady křením
nemůže slunce, tam musí doktor. Volejte Sláva a 3 dny se radujte. Sláva! Halí, doprovodíš doktory domů. Počkáme na vás. Pane Dres, je zlé, opravdu je nemocný. Takže ti to vlastně bolí. Začíná to tady a končí to tady. No to jsem si mohla myslet. Je zamilovaný. A do koho? Do koho asi. Ale neboj, Zbojda to má stejně. A co to tu máš? 4 lístek. Tak přece ti přivedl zpátky ke mně. To vy jste moje maminka? Hlavečko můj. Ale jak to, že se jmenujete Lamat, matičko? Tak si to říkej pořád dokola. Lamat, tlama! Já ti dám tlamu. Zkus to ještě jednou. Madlán! Tatínku, jen se na něj podívej. Nikdo mě neučiní šťastnější. A jak se tak snažila? No, co je to nepovedává? No, za zkoušku to stojí ani nevědí. Ty jsi to tady byla šťastná, ne? Nic jiného si nepřijí víc, holčičko moje. Proti tomu nic nemá. Proti čemu? No proti tomu, abychom se měli rádi. Opravdu? No, tedy ze začátku trošičku zuřil. Ale nakonec jsem ho přemluvila. Chci rádi jsem šťastná. Jako bych to neříkala. Princezně ke štěstí chyběly jen 3 obyčejné věci. Světlo, vzduch a láska. A teď je má konečně všechny.